Příběh, který vám budu dnes vyprávět, se stal poměrně nedávno, konkrétně při natáčení videa o mém novém autě. Je to příběh plný emocí, zvratů a malých roztomilých zajíčků. Takže se pohodlně usaďte, dávejte like, odběrem se přihlašte k té nejlepší rodině na tomto marafakin internetu, ať vám žádné nové video neunikne, třeba takový vlog z Bari, z Itálie, kde se právě teďka nacházím. Bude vycházet příští týden, tak buďte ready a pořizujte nejlepší merch, odkaz máte v popisku videa. Vánoce jsou za rohem, tak byste měli pořizovat co nejdřív a my jdeme na to. Natáčíme si takhle s Jonášem můj monolog o autě, když tu najednou spatřím na silnici takový malý hnědý bobeček. Takže druhou nejdůležitější věcí byla dopít. Stop. Tam je králíček. Bez prdele, tam je králík. Kromě mé osoby se za ním rozběhla ještě jedna paní, která se ho však bála vzít do ruky, protože trochu skákal, a tak jsem se toho šmudli chopil já. Tenhle moment mi začala hlava šrotovat, mám ho tam někde nechat? Nechci ho trhat z jeho přirozeného prostředí, jenže nejbližší travnatá plocha je přes silnici, kde jezdí auta rychle jako kráva. A navíc se jedná o mega prudký kopec, ze kterého by se mohl zase vesele skutálet zpátky na vozovku, což nebyl tak úplně vysněný cíl celý tyhle hurá akce. Ty krása. Já jsem říkal králík, veď, přitom je to zajíc. Co když tam na něj někde čeká maminka? No jo, jenomže maminku mohl potkat ještě horší osud než jeho, když je takhle ztracený. Co mé rozhodování ale na dobro rozseklo, byl čumáček od krve, který mohl indikovat, že je ten drobek někde na těle zraněný. On je poraněný, já bych ho spíš odvezl do nějaký stanice. On má něco poraněného. Hodně kus mu teče krev, nevím přesně odkud. A v takovém případě všechny weby radí vzít zvířátko a převést do nejbližší záchranné stanice. Skvělý vrtulník, to je přesně to, co jsem teďka potřeboval. Za 10 minut máme checkout a já rozhodně nespěchám jako kráva. Jo, v pohodě, klidně prolítej. Úplně v klidu. Jo, dej si na čas, ty vole. V autě mám za každých okolností schováno několik praktických věcí, které se mohou hodit pro případ nouze, jako třeba náhradní brejle, kartáček na zuby, o kontaktní čočky, anebo jeden celý kompletní outfit, včetně bot, kdybych se třeba já, nebo nějaký můj spolujezdec na cestách, já nevím, drasticky polil kakajem. Mám si vzít na klín? Asi jo. A přesně tahle sada náhradního oblečení přišla mega vhod i pro účely převozu divé zvěře. Dobrý. Klepané, chudá. A já si teď jdu zbalit, protože už mi zvoní budík, za chvilku máme vypadnout z tohohletoho hotelu a tak se přesuneme na jinou lokaci. Jsem na fucking trajektu. Já jsem prostě viděl, že ty auta jezdí normálně kolem, oni by se na něj úplně vykašlali, přitom jako bylo vidět, že není rozjetej, že není přejetej, ne. On normálně jako žije. Leze? Kámo, počkej. Kámo, zůstaň. Zůstaň. To nevymyslíš, kámo, ježiš, to je taky nádherný. Family member. Ale je na něm vidět, že se jako uklidnil. Že byl fakt vyklepaný, když jsme ho dávali do auta. Teď je takové, že už začíná líst. Prostě malej zajíček, what the fuck, jak to, že to je tak roztomilý? Podívej se, ale to nevypadá. Ježišmarja. Ty vole, počkej, já vlastně nemám zaplacenou dálničku. Prdel. On musí být strašně vyděšený z těch všech aut, co jezdí kolem. Se Zajdou jsme potom při první příležitosti zaparkovali a já se jal kontaktovat již zmíněnou stanici. Krásný dobrý den u telefonu, Martin Hložek, prosím vás. Já jsem našel na silnici malýho zajíčka. Nechtěl jsem, aby ho tam něco přejelo, tak jsem ho vzal. Kdybych byl přesvědčený o tom, že ho tam jakoby můžu někde nechat v bezpečí, tak ho tam nešlo vážně to, nechám. Prostě nešlo to. Nešlo to. Chtěl jsem se zeptat, jestli bych ho k vám mohl přivést. Dobře, dobře. Tak jo, já akorát teďka jsme akorát na obědě. Když tak nespěchejte, a tak já jen třeba dohodíš, byste mohl být u nás ve stanici. Ulice se jmenuje K. Týmači. Dobře, tak jo, moc krát děkuju, naschle. Děkuju taky, mě zase hezky, naschle. Ty vole, co my s tebou budeme dělat, než jako pan veterinář, záchranář se vrátí z oběda? Budem chillovat, ne? Kámo, musím mu dát jméno. Budeš se jmenovat Kupra. Kupra. Protože jsme tě ulovili v Kupře. pohodě, kámo, pohodě. Selek, spíš jen. Pohodě, nic se neděje, lež. On je teďko nějaký naspídovaný. A protože se nám tedy naskytlo trošku času, vydali jsme se cestou do stanice za jednou osobou, která mohla dodat zajíčkovi pár megatun lásky navíc. Je malinkatý? No. On je jako malinkatý. On je takový malinkatý. Ježišky. Já chci zajíček. On takhle čiruje. Když tomu něco k jídlu? Maminka je prej krmí zásadně večer a přes den jsou zalehnutý, takže... Pán z té záchranné stanice nám zkrátka řekl, že si ho teďkon máme nechat jo, u sebe. Na jídlo. Ty bys... 10 let si ho máme nechat. Zuzky. On ani nezlubí. Ježiš, ten má koule. Jo, je to asi chlap, no. Je to chlapa. Takhle malý s tak velkýma koulema. Jako běhat po dálnici, to chce koule. No, Martin, on je kopesný. Ty pláčeš. Broučku, proč pláčeš? Ty pláčeš. No.
kámoši. Ale my jsme ho zachránili, Broučku. Broučku, to je v pořádku. Je dobrý a my ho teď odvezeme do té záchranné stanice. Tak ho díkejte, co nejdřív. Dali jsme mu už jméno. Ne, to nechci slyšet. Jmenuje se Kupra. Čekala jsem to horší. A pít nepotřebuje? No tak asi je v pohodě. Neřekl si, že by měl žízeň zatím. Neřekl to jo nahlas. Ne, ne. Tohle se fakt může stát jenom nám. Jednou si naplánuju natáčení videa, ty vole. Cesta do stanice samotné pak sice byla trošku krkolomná, kdo by to byl čekal, když se nacházela uprostřed luhu a hájů. Jo, on je tam traktor, který střihá kámo trávu, ty vole. Ale nakonec se nám přece jenom povedlo dostat malého Kupreho do bezpečí. A protože náš příběh ještě nekončí a my budeme za chvilku na místě, jdeme se přesunout na další lokaci. Dobrý den. Dobrý den. Tady ho máme. Je to mrňous, je to mrňous. Pán ze stanice byl neskutečně milý a profesionální. Sepsali jsme spolu detaily o Kupreho nalezení, ale nakonec mi řekl přesně tu větu, které jsem se bál ze všech nejvíc. No, ten to bude mít těžký. Bude? To je hrozně mrňavý a tyhle ty mrňavý mají těžký přechod z té náhradní výživy na zelenou. Strašně těžký přechod. Jasně. Dost často to právě nedávají. Tak se nebude vpět. Ještěž pěkný. Poslední už jsou ve městech poslední, na polích už tohle to není, no. To je ten problém. Vůbec není? Na polích už nejsou, jsou ve městech. Pole jsou mrtví otrávy, tam už není nic na polích. Překvapí ve městech, kde je nejvíc života. Cože? Žádný pole, louky, města. A byl to právě tenhle moment a tenhle košíček, kde jsem našeho nového kamaráda viděl úplně naposledy. A je pryč. Ty vole, bude se mi stejskat po Kuprovi. Jak ale řekl pán ze záchranné stanice Pente, a přestože jsme malého Kupreho zachránili, ještě nebylo nikde psáno, že tenhle přesun z jednoho do jiného prostředí přežije. A tak jsem asi po měsíci nebo dvou kontaktoval záchrannou stanici znova, abych zjistil, jestli se mu povedlo přežít. Dobrý den, u telefonu Martin Hložek, neruším? No, teďka trošku okrát záruce orla. Co byste potřeboval? Já jsem k vám někdy na konci srpna přivážel toho zajíčka, kterého jsme našli na silnici, a chtěl jsem se zeptat, jak to s ním dopadlo, jestli čirou náhodou nevíte. No, dával jsem ho pod králíčici s mláďatama a tam z jedné až jaký spolupracovníci, která chová králíky, tak tady se chytil, takže pak jako postoval, on jako chytil tuto záka, takže pokládám, že se chytil. Super, ježiš, to strašně rád slyším, o můj bože, to jste mi udělal hroznou radost. Tak jo, moc krát vám děkuju, naschledanou, hezký den. O můj bože, on se chytil, ježiši Kriste, já jsem se tak strašně bál, by bylo v pohodě. Tak jo, díky moc, že jste se koukali na tohleto video, u nějakého dalšího zatím, papa. Jo! A tady jako. Huh.